Čau. Hromady do tuby. Pojď honem do auta. Robertovo zátiší s tubama. Venku zuří bouře a Robert se chystá nahrát nejdrsnější kousek své kariéry. Tady se schyluje k největšímu zvěrstvu. K tubismu se schyluje. Takhle vypadá ta drsná věc. Ne, to vypadá takhle. Jo, jasně, jo. Nic. Tohle tady děláme. Jak se cítíš, Robert? Máš na to? No, že už bych to chtěl konečně spustit. Chtěl bys to spustit? Dobře, tak spust. Thank you.